The topic today is my experience with Srila Prabhupada. Takže téma dnešní přednášky je moje zkušenost se Srila Prabhupádou, moje zážitky. So actually it was due to Srila Prabhupada's pushing that I actually became a devotee. To je skutečně to bylo kvůli tomu můj nátlaku Srila Prabhupády, že se ze mě stala oddaný. I was searching for a guru and I tried many different gurus. At that time there were many. Já jsem hledala guru a ve té době bylo spousta gurů. And every guru, every place I went, I would say, what is your process? A na každém místě, kam jsem přišla, tak jsem se ptala, jaký je váš proces. And what can I expect if I follow this A process? co můžu očekávat, když budu následovat ten váš proces? So I first met one guru and they said, you chant this mantra morning and evening, pay some money. After 6 months you will become God. Takže jsem přišla na jedno místo, tam mi řekli, tu mantru budeš zpívat ráno a večer, zaplatíš nějaký peníze a za 6 měsíců se z tebe stane Bůh. And if not God, at least liberated. A když ne Bůh, tak aspoň budeš osvobozená. But it didn't work. Ale nefungovalo to. I didn't even become liberated. Ani jsem se neosvobodila. So then I went to the temple. Tak jsem přišla do chrámu. And for Sunday feast. Na nedělní And they said you have to chant, dance and eat. A tam mi řekli, že musíš zpívat, tancovat a jíst. That is our process. To je náš proces. I said, okay, I'll try. Já jsem říkala, tak já to zkusím. And then after I first chanted the holy name, it never went out from my mind. A když jsem poprvé začala zpívat svatý jméno, tak už nikdy jsem neodešlo z mysli. And prasadam was very nice. A prasádam bylo velice dobrý. And the books were wonderful. A knihy byly úžasné. And I was a musician, so I was trained to hear. A já jsem byla hudební muzikant, takže jsem prostě poslouchala. So the holy name was the purest sound vibration I ever heard. A svaté jméno bylo ta nejčistší zvuková vibrace, kterou jsem kdy slyšela. So then I was going for 5 weeks to 5 months. Takže jsem chodila do chrámu 5 měsíců. Going to the temple once, twice a week. Chodila jsem tak jednou, dvakrát týdně do chrámu. And then the first, after 2 weeks, I asked to stay in the temple. Ale po 2 týdnech jsem se zeptala, jestli bych mohla zůstat v chrámu. But I had come to the temple at midnight. A já jsem přišla do chrámu o půlnoci. And everybody was awake, still chanting their rounds. Každý byl vzhůru a neustále a ještě pořád zpívali svoje kola. Because in those days there was no Mangalarti. Protože v té době There was Mangalarti, but devotees did not have to go to Mangalarti. Že prostě v té době jako nemuseli chodit na Mangala Arati. So everybody was up chanting and some were eating from the refrigerator. Takže prostě oddaný byli prostě vzhůru a někteří zpívali, někteří tam prostě výdali ledničku. That was Pradyumna, the scholar, he was hungry. Pradyumna, ten učenec, byl vždycky hladový. And they were preaching, Giriraj Maharaj was preaching to us. A Giriraj Maharaj nám kázal. But the problem was we were really hippies. A my jsme byli opravdu hippie. So when we asked to stay overnight, the temple president Satsrup Maharaj looked at us, he said no. Ale že když jsme se zeptali, jestli můžeme zůstat přes noc, tak se Satsrup Maharaj, byl tento prezident, tak řekl ne. You cannot stay. Nemůžete zůstat. So after 5 months, they invited us. Yes, you stay for the weekend. Srila Prabhupada is coming. Takže po 5 měsících mi řekli, tak jo, můžete zůstat přes víkend, Srila Prabhupada přijíždí. So I stayed, my husband did not stay, he wanted to do something else. Tak já jsem zůstala, můj manžel nechtěl zůstat, on chtěl dělat něco jiného. And the day we were staying, Prabhupada phoned up and said, oh, I won't be able to come, I'm sending 4 sannyasis instead. A když jsem tam byla v tom víkendu, tak zavolal Srila Prabhupada, že nemůže přijet a místo toho posílá 4 sannyasí. One of those sannyasis was Vishnu Maharaj. A jeden z těch sannyasí byl Vishnu Maharaj. So we were out on the Harinam day and night. Jsme byli ve dne i v noci na Harinamu. And after the weekend, I said, well, I'm so happy here, why should I go back home? No a když ten víkend uplynul, tak jsem říkala, já jsem tak šťastná, protože měla chodit domů. So I went home and said goodbye to my husband and went back to the temple. Takže já jsem šla domů, rozloučila jsem se svým manželem a šla jsem zpátky do chrámu. But 2 months later, he also joined. A
A za 2 měsíce i on se přidal. Because his philosophy was, I won't work. This is the hippie philosophy. Protože jeho filozofie byla, že prostě nebude pracovat, to byla hippiesácká filozofie. So I was working little, so we had some money. Já jsem trošku pracovala, takže nějaký peníze jsme měli. After I left, and he had no money. Takže když jsem odešla, tak už neměl žádné peníze. So to follow his philosophy, he had to become a devotee, because devotees don't work. Takže aby následoval svoji filozofii, tak jsem musela přidat do hnutí, protože prostě hippie nepracují. In those days, we did not work, we just went on Harinam 10 hours a day. A v té době se opravdu nepracovalo, my jsme chodili jenom 10 hodin na Harinam. And that was our work. To byla naše práce. And we were very happy. My jsme byli velice šťastní. But actually it was because of Srila Prabhupada that I moved into the temple. Ale ve skutečnosti právě kvůli Srilu Prabhupádovi jsem se přestěhovala do chrámu. Because Srila Prabhupada said, I am coming. Když Srila Prabhupada řekl, já přijedu. Even though he did not come, it was enough for me to make the next step, to move into the temple. Protože i přesto, že nepřijel nakonec, tak to byl pro mě prostě jako ten podnět, který mě přiměl k tomu přistěhovat se do chrámu. Because in those days, no devotees lived outside. If you live outside, it was Maya. Protože v té době žádný lidé nežili venku. Když jste žili venku, tak to byla mája. Doesn't matter, grihasta, brahmachari, everybody was inside the temple. Na tom nezáleželo, jestli jste grihasty nebo brahmachari, všichni žili v chrámu. So we were going on Harinam every day, 10 hours a day. Takže každý den jsme chodili na 10 hodin na Harinam. So you can imagine, you do your 12-hour kirtan or 12-hour Harinam, but imagine if you do it for 6 months, 1 year. Dneska se dělají takové ty 12-hodinové kirtany, 10-hodinové kirtany, ale představte si, že děláte půl roku každý den, prostě takhle Harinam. You lose contact with your body. Tak ztratíte kontakt se svým tělem. Somebody once asked me, are you sick? Now you're feeling sick? Because I was looking sick. Jednou se mi někdo zeptal, jako jsi nemocná, jako není ti dobře, protože jsem vypadala jako nemocně. So I said, yes, either maybe I have fever or maybe it's ecstatic symptoms. I don't know. Já jsem říkala, jo, možná mám horečku, nebo možná to jsou ekstatické symptomy, já nevím. That's how we were in those days. V té době takhle jsme byli. And I asked the one devotee, Pradumna the scholar, he was explaining the levels from Shraddha to Prema. A já jsem se ptala jednoho oddaného toho Pradumny, toho učence, který vysvětloval ty různé stádia od Shraddhy k Prémě. So I asked him, so what level are you on? Tak jsem se ho zeptala, tak na jaké jsi úrovni? And he said, Ruchi, taste. On řekl, Ruchi. After a while we realized, actually we're beginning devotees, we're not so high. A potom jsme pochopili, že nejsme jako tak pokročilí, že jsme na začátku. So after 6 months, our temple president, Satsuru Maharaj, decided, he said, I'm sending you to Florida. Takže po 6 měsících se Satsuru Maharaj rozhodl, že já vás posílám na Floridu. Actually, before I talk about this, the temple we were staying in had many very wonderful devotees. Ještě předtím jsem přemýšlela, že ten chrám, kde jsme byli, tak tam bylo spousta úžasných oddaných. Satsuru Maharaj, temple president. Satsuru Maharaj byl chrámový prezident. Giriraj Maharaj, Harinam leader. Giriraj Maharaj měl na starosti Harinámy. And Hridayananda Maharaj was temple commander. A Hridayananda Maharaj byl ten komandér. Jayadvaita Maharaj in charge of the press. Jayadvaita Maharaj měl na starosti tisk. And Bhavananda was interior decorator. A Bhavananda byl vnitřní dekoratér. So we had one room yellow, one room green, one room pink, one room orange. Jeden pokoj byl žlutý, druhý zelený, jeden růžový, jeden oranžový. And the outside was purple of the house. A vnějšek toho domu byl fialový. And we were in a very conservative neighborhood also. Konzervativní sousedství. And 60 devotees in one house. Bylo tam 60 oddaných v jednom domě. My husband and I, we were living in the closet. Já a můj manžel jsme žili v šatně. So they cut the hole in the roof so we would have some air. Vysekali díru ve stropu, abychom tam měli nějaký vzduch. But there was no window, so the snow was coming in on us while we were sleeping. Nebylo tam žádný okno, takže prostě v zimě tam sněžilo dovnitř. Grihasta ashram. Grihasta ashram. So then he decided, our temple president said, I'm sending you to Florida.
Potom náš králový prezident rozhodl, já vás posílám na Floridu. So we joined in Boston, that is north, top, and Florida was the bottom. My jsme se přidali k hnutí Bostonu, což bylo na severu, a on nás poslal na jih, na Floridu. So did he send us by airplane? No. A poslal nás letadlem? Ne. By train? Vlakem? Ne. By bus? No. Autobusem? Ne. He put us on the highway, we had to hitchhike. On nás vysadil na dálnici a museli jsme stopovat. This was devotee transportation in those days. Takhle jsme přepravovali odaní v těch dnech. And you know, we looked very strange because we didn't have saris and dhotis even. We had just sheets. Yellow sheets for grihasta, orange sheets for brahmachari and brahmachari. Vypadali jsme hodně divně, jsme v té době ani neměli sáry a dhoty, jsme měli jenom takový prostěradla. Žlutý pro grihasty a oranžový pro brahmachari. And brahmachari. A brahmachari taky. Yeah, saffron. Všichni jsme měli šafrán. So we were on the road in our yellow sheets. My jsme byli na té dálnici našich žlutých prostěradlech. And no luggage, we had boxes for our things. A žádný jako zavazované jsme prostě krabice. And somebody picked us up within 1 hour we got a ride to New York. A během hodiny nás někdo prostě jako nabral a dorazili jsme do New Yorku. And New York devotees were more merciful. They let us collect money for our bus ticket. A New Yorkský oddaní byli milostivější, takže nás nechali jako nakolektovat peníze na autobus. So standard in those days, after 6 months you're a devotee, you can get initiation. A v těch dobách byl standard, že po 6 měsících, když jste oddaný, tak můžete dostat osvěcení. So I told my temple president, okay, I want to have initiation. Takže jsem řekla svému chrámovému prezidentovi, tak já bych chtěla mít osvěcení. And so he said, well, why don't you wait 2 more months for your husband? Then he will also be 6 months. You can both get initiated. On řekl, tak proč nepočkáš 2 měsíce, pak tvůj manžel bude taky už 6 měsíců chrámu a můžete oba dostat to osvěcení. So I said, okay, 2 more months. Tak já jsem řekla, no tak dobře, tak 2 měsíce ještě. So after 2 months, I asked my husband, let's get initiated. Po 2 měsících jsem řekla svému manželu, tak pojďme se nechat osvětit. He says, I'm not ready. A on řekl, já nejsem připravený. I said, okay, I'm not waiting any longer for you. I will get initiated. Já jsem řekla, ale já už na tebe čekat nebudu, já se nechám zasvětit. So Prabhupada was not there. I wrote a letter to Srila Prabhupada and sent my beads. We had to make our beads. There was no toasting. We had to make it, send a letter, and send our beads to Prabhupada. Takže já jsem poslala dopis Srilu Prabhupádovi a každý si musel vždycky udělat růženec, jako musel si vyrobit prostě, jako tehdy nebylo trusí, takže každý musel udělat svůj růženec a s dopisem ho poslat Prabhupádovi. So I wrote to Prabhupada that if you don't give me initiation, then I will die. Já jsem řekla poslala Prabhupádovi, jestli mi nedá zasvěcení, tak umřu. And I quoted a verse from Srimad Bhagavatam, Canto 2. A já jsem citovala verš z 2. zpěvu Srimad Bhagavatam. That if you don't get the dust of the lotus feet of a pure devotee, you are like a dead body. Když nezískáte prach od celých nohou čistého oddaného, tak jste jako mrtvé tělo. So Srila Prabhupada wrote me back a letter and sent my beads back. Takže se Prabhupada mi poslal dopis a poslal mi taky můj růženec zpátky. And he said, yes, your first birth is from your material father and mother. A napsal, ano, tvoje zrození, první zrození je z tvé hmotné matky a otce. And second birth is from the spiritual master. A druhé zrození ti dá tvůj duchovní mistr. Real birth. Skutečné zrození. So now your path is open to go back home, back to Godhead. Takže nyní máš otevřenou cestu k tomu, aby si šla zpátky k Bohu. To enjoy in full bliss and knowledge with Krishna. Aby si v plném poznání a blaženosti užívala s Krishnou. Then he gave me 6 instructions. A dal mi 6 pokynů. Chant at least 16 rounds every day. Zpívej každý den alespoň 16 kol. Strictly follow the regulative principles. Striktně následují regulativní principy. Do deity worship, go to RT and do deity worship. Provádějí uctívání božstev a choď na áraty. Read and study all my books. Studuj a čti všechny moje knihy. And go for sankirtan preaching. Běž na sankirtan, kázání. So these 5 I'm doing my whole life. Takže těch 5 dělám celý svůj život. I was pujari for 7 years in Calcutta temple. 7 let jsem byla pujari v kalkatském chrámu. I did book distribution in India for 7 years in Bombay and other states. 7 let jsem rozdávala knížky v Bombayi a jiných ostatních státech. And then reading and studying all the books since 20 years. I'm teaching and studying books. A 20 let teď učím a studuji knihy, učím Prabhupády.
So one instruction is left. Ještě jeden pokyn mi zbývá. 24 hours be engaged in Krishna service. Být 24 hodin zaměstnaná v Krishnově službě. So maybe later when I do some bhajan, then I will be 24 hours. Možná, že později, až budu dělat nějaký bhajan, tak budu 24 hodin zaměstnaná. Then I got a second letter just for no reason from Prabhupada. Pak jsem dostala od Prabhupády druhý dopis, prostě úplně bez důvodu. I didn't write to him or anything. Já jsem mu nepsala ani nic takového. And he told me how to do my service. A on mi napsal, jak mám dělat svoji službu. Three ways, three qualities. 3 vlastnosti. Enthusiasm, Nadšení, sincerity, upřímnost and cooperation with the other devotees. a spolupráce s ostatními oddanými. Because you may have your own good qualities, but if you cannot cooperate, then it won't work. Takže vy můžete mít svoje vlastní dobré vlastnosti, ale když nebudete schopni spolupracovat, tak to nebude fungovat. So then, after 1.5 years one year in Florida, our temple president again said, "I'm sending you to India." Takže po roce na Floridě nám chrámový prezident řekl, tak teď vás posílám do Indie. We thought, oh my God, how are we going to India now? A jsme řekli, pane Bože, jak teďka máme jít do Indie. Well, we got to New York, and again in New York we collected money. Takže jsme se dostali do New Yorku a zase v New Yorku se nám podařilo nakolektovat peníze. We were selling this pamphlet on chanting Hare Krishna. Prodávali jsme takovou tu brožurku o zpívání Hare Krishna. 25 cents each. Každý stál After 3 weeks, we got the money for India. Za 3 týdny jsme shromáždili peníze na Indii. $300 each ticket, one way ticket to India. $300 stál jeden lístek, jako tady jedna cesta do Indie. Jenom tam. Because Prabhupada he asked for 50 devotees to go to India, so from our temple we were chosen. Takže Prabhupada požádal o 50 oddaných, aby přijel do Indie a z našeho chrámu jsme byli my vybraní. So we went, but we never came back because Prabhupada said go, but he didn't say go back. Takže my jsme tam odjeli, ale nikdy jsme se nevrátili, protože Prabhupada řekl jenom běžte tam, ale nikdy neřekl, že se máme vracet. So now I'm in India 41 years. Takže teď jsem v Indii 41 let. Since 1972. Od 72. roku. And so then we landed in Bombay. Jsme přistáli v Bombay. And there was no temple. The deities were living in a tent. Nebyl tam žádný chrám, božstva byli ve stanu. And the rain was coming, so Harikesh put his raincoat on top of the deities. A pršelo, takže Harikesh dal božstvům ten prší plášť. And we were living very austere life. A žili jsme velice odříkavý život. The men's ashram was in one hut. Že muži měli ashram takové chatrči. And in this hut was prasadam room and kitchen, office, everything in one hut. A v té chatě, prostě chatrči bylo taky ten pokoj pro božstva a kuchyň a kancelář, všecko. And first day I was having prasadam and big rats were running across the ceiling. A když jsem tam poprvé byla, tak když jsem měla, tak se tam běhaly obrovský krysy po stropě. I was hoping he won't fall in my plate. A já jsem, když jsem právě přijímala prasadam, já jsem doufala, že nespadne mi do talíře. He fell in one brahmachari's plate. Spadl do talíře jako brahmachari. This brahmachari was guarding the deities last night, but thieves came and stole the crown and flute of Krishna. He was guarding. He was supposed to watch the deities, security guard. And he was sleeping. A měl na starosti hlídat božstva, aby jim nikdo nic neukradl, ale právě usnul a ukradli jim flétnu a korunu. So the rat fell in his plate. Takže to spadla do talíře Krista. No prasad for him. A žádný prasáda nedostal. So then ladies' ashram was on the roof of the building. A ženy měly ashram jako na střeše toho ashramu. And it was summer. A bylo léto. Very hot. Takže bylo opravdu horko. But there was Vishaka.
Yadugara's wife, she was on the roof writing Back to Godhead article. Tam byla Vyšáka, manželka Jadugary, a ona tam psala prostě po stropu na té půdě ten časopis Zpátky k Bohu. Another lady, Saradia, she was painting pictures. Saradia tam malovala obrázky. And another one, she was just going crazy. She was very big and the mosquito net was small and she was not happy. A další tam byla ještě jedna matáží a ta šíla, která byla velice jako velká prostě a bylo hrozně dobro. And we were all sick. Moskytiera byla malá. Nevešla se. And we were all really sick because jsme byli nemocní. the drinking water was in one clay pot and you opened it and all the mosquitoes were flying out and we had to drink this. Že tam bylo, prostě voda byla v jednom hliněném hrnci a my jste otevřeli tu pokličku, vlastně vylítli prostě všichni ty komáři, no a my jsme to prostě museli pít. And nighttime Krishna book, we had milk and we had all the bugs we had to take out from the milk but before we drink. A večer při Krishna knížce jsme měli prostě mlíko a my jsme se museli vytahovat z toho mlíka všechny různý brouky. So after 2 weeks they sent us to Calcutta to be pujaris. Takže po 2 týdnech nás poslali do Calcutta, abychom dělali pujáry. And it was many rats and big cockroach, but I was happy because I had a roof over my head. A byly tam spousta prostě krys a obrovský šváby, ale já jsem byla ráda, šťastná, že jsem měla aspoň jako střechu nad hlavou. And Prabhupada came there many times. A spoustukrát tam přišel Prabhupada. Actually, but the first main time I was with Prabhupada was in Vrindavan, 1972. Ale jakoby nejhlavní čas, kdy jsem mohla být s Prabhupádou, byl v Vrindavanu v roce 1972. He was giving Nectar of Devotion lectures. Dával přednášky z nektaru oddanosti. So morning he would give Bhagavatam class and evening Nectar of Devotion. Takže ráno dával přednášky dnešníma Bhagavatamu a večer nektar oddanosti. And after the class we would go to his room for darshan. A po přednášce jsme šli do jeho pokoje na darshan. One time Prabhupada had some bananas sitting at his feet. Jednou měl Prabhupada nějaké banány, které ležely u jeho nohou. So one monkey ran in, took the bananas and ran out. Přiběhla tam opice najednou a vzala ty banány a utekla pryč. And Vishaka, she threw her chadar on top of the monkey and got the bananas back. A Vishaka hodila na tu opici svůj čadar a dostala od ní ty banány. And Prabhupada said, see how intelligent this monkey is. A Prabhupada řekl, jen se podívejte, jak je ta opice inteligentní. None of you would dare to do that. Nikdo by se tohoto neodvážil udělat. But the monkey is intelligent for eating. Ale monkey má tu inteligenci na jídlo. We should not be intelligent for eating. Neměli bychom mít inteligenci na jídlo. And so in one darshan then he singled me out. A při jednom he said something to me. Při přednášce mi něco řekl před darshanem. He said, my sister tells me that you speak Bhagavatam very nicely. Moje sestra mi řekla, že mluvíš velice pěkně o Bhagavatamu. I couldn't say anything because I never spoke Bhagavatam, but to speak of nicely. Já jsem neměla co říct, protože jsem nikdy o Bhagavatamu nemluvila, natož pak jako hezky. So I was trying to think, well, why does she say this? A já jsem přemýšlela, proč tohoto jako říkala. Then I remembered, in Calcutta, Janmashtami Day, I was reading Krishna book. A pak jsem si vzpomněla, že v Kalkatě při Janmashtami jsem četla Krishna knížku. Because in those days the tradition was that morning till night devotees read Krishna book. Že v těch dobách to prostě bylo tak, že se od rána do večera četla Krishna knížku. Na Janmashtami. So I was reading, there was nobody in the temple, I think, except Prabhupada's sister. A v té době tam nebyl v chrámu nikdo, kromě té Prabhupádovy sestry. And I was reading about Krishna left the rasa dance. A já jsem četla o tom, jak Krishna odešel z toho tance rása. So reading in English, she only knows Bengali. Já jsem četla anglicky a ona měla jenom bengalsky. And I was being very dramatic, the rasa dance, and Krishna left, and everybody's crying. A já jsem byla velice jako dramatická, prostě jako Krishna odešel a všichni plakali. And she was crying. A ona plakala. Although it was too difficult. Yes. What happened? I don't know, it's... I don't know.
something It's happening. very dramatic. Yeah. Okay, well, I hope that's the limit of the drama. Takže tohoto je všechno z toho. Yeah, sorry for that. Okay, are we good now? Yeah, hopefully. All right, we will pray that this does not explode. Okay, so then, yes, then I understood. She said to Prabhupada, she speaks Bhagavatam very nicely. Tak pak mi to došlo. Aha, ona řekla Prabhupádovi, že velice pěkně jako mluví Bhagavatamu. But the interesting thing is that his words came true. Ale zajímavý je, že prostě se jeho slova naplnily. After 30 years, I started speaking Bhagavatam. Že po 30 letech jsem začala mluvit prostě s Bhagavatam. In Vrindavan, Bhakti Vaibhav and Bhakti Vedanta course. Ve Vrindavan Bhakti Vaibhava a Bhakti Vedanta course. The whole course, along with Burijan, we did the whole Bhagavatam. Společně s Burijan jsme udělali celý Bhagavatam. So twice in my life, Prabhupada said something and his words came true. Dvakrát v mém životě šel Prabhupada něco řekl a jeho slova se naplnily. The second time was in Mayapur. Po druhé to byl Mayapur. I was in Calcutta, Pujari and Prabhupada came. Já jsem byla v Kalkatě, Pujari a Prabhupada přijel. And oh yes, I think I told the story in the other temple. Já I'll tell again. myslím, že jsem ten příběh říkala i v Lužcích chrámu. Yes, that Pradyumna, the scholar, he came, he saw me, he said, how would you like to go with Srila Prabhupada to Mayapur? A přišel ke mně Pradyumna a zeptal se, jak by se ti líbilo jet s Prabhupádou do Mayapuru. And I said, yes. Já jsem řekla ano. And so he said, okay, Prabhupada needs someone to type Chaitanya Charitamrita. A on řekl, ano, Prabhupada potřebuje někoho, kdo by jako naťukal prostě Chaitanya Charitamritu. You have to learn how to read Bengali. Musíš se naučit číst bengalštinu. And we are leaving tomorrow. A od zítra odjíždíme. So he gave me the book. I said, no problem. Tak jsem vydal knížku, jsem řekl, žádný problém. I got the book, I learned in 1-2 hours, and off I was next day, Prabhupada. Dostala jsem tu knížku, hodinu, 2 jsem se koukala a pak jsme prostě vyrazili s Prabhupádou. Again, austere conditions. Zase velice odříkavý podmínky. We were living in the building, Lotus building, Bydleli jsme v té lotosové budově, while it was under construction. když to ještě bylo jako prostě se to budovalo. And we had bathrooms, but there were no pipes in the bathrooms. Byla tam koupelna, ale byly tam žádné trubky. So we could not use them. Takže jsme ji nemohli vyloženě We používat. had to go in the middle of the field somewhere and do everything. Museli jste jít někam do prostředka pole a tam prostě udělat všechno. And of course, we had to pump the water, bring it up. Museli se samozřejmě jako napumpovat vodu a to si vzít sebou. And there were no windows, there were just holes in the wall. A nebyly tam žádný okna, jenom prostě díry ve zdech. And some rooms had doors, but there were no handles. A některé místnosti měly dveře, ale nebyly tam žádné kliky. So ladies ashram, we had no door. Jako v našem ashramu, jako kde byly ženy, tak tam nebyly žádné dveře. We had to go through the next room for the door. My jsme museli jít jako skrz jako druhý pokoj, abychom prošli dveřma. But the next room had no floor, and we were on the first floor. Ale druhá místnost se neměla podlahu, my jsme byli v prvním patře. We had to walk on this wooden thing, 3 o'clock in the morning. Tak jsme tam museli chodit prostě po těch prknech takových, jako někdy prostě ráno. So one time I was typing this Chaitanya Charitamrita in another room. Takže jednou jsem tam prostě jako psala na stroje, to Chaitanya Charitamritu v druhé místnosti. And this was a manual typewriter. A byl to prostě takový ten moje klasický psací stroj ruční. I think maybe you never saw one. There's not connected to electricity. It just goes, you have to do it. Možná někteří z vás to ani nezažili, prostě je to normálně jako manuální věc, jako mechanická, nemá to není to na elektriku. So there's no return, you just go like this and every line like this. Nejde tam prostě takový to enter, prostě musíte... Return means you do it. Jako enter znamená, že to musíte udělat vy rukou, prostě každou linku musíte jako... And many keys, not working. A spousta těch kláves tam nefungovala. So I had headphones and I was listening to Prabhupada speak.
in Bengali. Takže jsem měla sluchátka a poslouchala jsem, jak Srila Prabhupada mluví bengalsky. The verse and the synonyms. Ten verš a ty synonymy. And I would hear Prabhupada in Bengali, read in the book and type in English Roman letters. Takže já jsem poslouchala Prabhupádu v bengalštině, že dívala jsem se do knížky a psala jsem to anglicky prostě přepis. So one time Prabhupada saw me, he looked in the window. Takže jednou mě Prabhupád uviděl skrz okno. And he said, oh, very good editor. A on říkal, velice dobrý editor. You know Bengali? Umíš bengalsky? Yes, Srila Prabhupada. So he said, come to my room. Tak on řekl, přijď ke mně do pokoje. So I went to his room. Takže jsem tam šla. He said, you know Bengali? A on řekl, ty umíš bengalsky? Yes, Srila Prabhupada. Ano, Srila Prabhupada. So then he said, so learn how to type in the Bengali typewriter. Tak se nauč psát bengalsky jako na bengalském psacím stroji. And we will do many books together. A uděláme spoustu knížek. So I had some vision. I would travel with Prabhupada. Já jsem měla nějakou vizi, cestovat se Srilou Prabhupádou. Not. Ne, No. Because I was called back to Calcutta to be pujari. Takže mě zavolali zpátky do Kalkaty, abych dělala pujari. Head pujari. Jako hlavního pujari. Because all the other pujaris left because a new temple president was coming, Gargamuni. They were all afraid of him. Protože přijížděl nový chrámový prezident Gargamuni a všichni se obáli, takže všichni pujari odešli. Všichni odešli. He had a reputation. On měl určitou pověst. I know one time somebody stole my shoes in Calcutta. Jednou v Kalkatě mě někdo ukradl boty. Gargamuni said, you don't need shoes, you just stay with the deities. A Gargamuni řekl, ty nepotřebuješ boty, prostě jenom zůstaň s božstvama. Yeah, he was a sannyasi, he didn't understand. On byl sannyasis, tak to nechápal. So then, the words, Prabhupada's words, we will do many books together, that came true. Takže ty slova Srila Prabhupády, že spolu uděláme spoustu knížek, tak ty se naplnila. That now I'm writing many books with Srila Prabhupada, I feel. Takže teď píšu spoustu knížek a právě se Srilou Prabhupádou, tak to cítím. So one Bengali brahmachari came to teach me how to type. Takže jeden bengalský brahmačári přišel a mě naučil, jak psát. On the Bengali typewriter. Na tom bengalském psacím stroji. So I told him, look, you don't need to see the keys. You just remember where the keys and you look at the paper and you can type faster. A já jsem řekla, kdyby se nemusíš si dívat na ty klávesy, se díváš se do toho papíru a přitom ťukáš, když jsou ty klávesy, tak to bude dělat rychleji. So he said, oh, now I understand what Prabhupada told me. A on řekl, a teďka chápu, co mi Prabhupada řekl. He told me, you teach her and you also learn from her. On mi řekl, ty uč a také se uč od ní. So then in Calcutta, we saw Srila Prabhupada many times. Kalkatě jsme viděli Srilu Prabhupada hodněkrát. He gave us sometimes instructions about deity worship. A někdy nám dával pokyny o uctívání božstev. But one thing he liked very much were the flowers. Ale co měl velice rád, byly květiny. We had 50 garlands every day. Měli jsme každý den 50 girland. 144 lotuses. 144 lotosů. 144 roses. 144 růží. All kinds of gardenia, champa, everything. Spoustu druhů gardénie, čampak. Every day was a festival. Každý den byl festival. I would change the flowers 5 times a day. A 5krát denně jsem měnila květiny. So Srila Prabhupada really liked the flowers. A když na Prabhupada se opravdu moc ty květiny líbily. And the bees were coming every day to the deities. A každý den přiletali k božstvům včelky. To Radha Govinda, 2 bumblebees were coming, circumambulating and going inside the lotus flowers. Rádě Govindovi přiletali každý den 2 čmeláci, oblétli je a potom zalétli do lotosu. On Jagannath's side, they were sitting on the garlands. A na straně Jagannatha seděli na girlandách. So we had the bees every day. Takže každý den přiletali včely. Prabhupada said, if the bees are coming to the deities, then the deity Krishna is pleased with the worship. Srila Prabhupada nám řekl, když přiletají včely k božstvům, tak to znamená, že Krishna je spokojený s tím uctíváním. One time one artist came to me and said, Prabhupada said for you to give me a picture of the deities. Jednou, když přišel nějaký umělec a on řekl mi, Srila Prabhupada
mi řekl, že mi máš dát nějaký obrázek božstev. He said, you should paint Krishna like this, very young. On mi řekl, ty bys měl namalovat Krishnu takhle, velice mladého. Yes, I saw Krishna about 11 years old. Já jsem viděl Krishnu jako 11letého chlapce. Prabhupada liked that young look. A Prabhupádovi se líbil ten mladiství jako vzhled. One time I was doing Mangal Arti. Jednou jsem dělala Mangala Arati. I was doing all the artis. Mangal Arti, big arti, Mangal Arti, 12 o'clock arti, 4 o'clock arti, Sandhya arti. Já jsem dělala všechny ty arati, velké arati, Mangala Arati, potom to polední arati, odpolední ve 4 a večerní Sandhya arati. Waking up, putting them to sleep, dressing morning and night. Vzbudila jsem je, dala jsem je spát, oblékala jsem je ráno a večer. So Prabhupada came one time from Mangal Arti. Takže jsem Prabhupada přišel jednou na Mangala Arati. And the altar was like this. There was no separation. It was not really higher. The floor was the same. A ten oltář byl takhle, tak nebyl tam žádný stupínek, jako ten oltář nebyl výš než ta podlaha. So I was standing doing Mangal Arti. Takže já jsem stála, dělala jsem to Mangala Arati. And I turned around with the gila, and there was Prabhupada right behind me. A já jsem se otočila s tou gílampou a tam přímo za mnou stál šel Prabhupada. So I got nervous. I said, should I offer to him or should I do puja? Já jsem byla úplně nervózní, co mám dělat, mám mu to dát, nebo mám to obětovat. I think I did very fast puja. Myslím, že jsem udělala velice rychlou jako půjču, pak jsem mu to dala. Then whole arti, Prabhupada was standing right behind me. Takže celý Arati stál šel Prabhupada přímo za mnou a sledoval mě. So afterwards, so I was really very attentive doing that arti. Takže jsem byla během toho opravdu velice pozorná. And after I thought I should do all my service like that, Prabhupada standing behind watching. A pak jsem si říkala, já bych dělat všechno v svou službu takovýmhle způsobem, jako když Prabhupada stojí přímo za mnou. So then, sometimes Prabhupada would chastise us, and sometimes he would praise us in the deity worship. Když šel Prabhupada nás někdy káral a někdy nás chválil při té studání božstva. We had only 3 rules. Měli jsme na 3 pravidla. Punctuality, everything on time. Dočasnost, jako dochvilnost, všechno musí být na čas. Cleanliness. Čistotnost. And devotion. A oddanost. So it was very difficult to keep Calcutta temple clean. Bylo velice obtížné prostě udržovat ten chrám v čistotě v Kalkutě. Because the lights were always going out. Že pořád vypadávalo světlo. No electricity. Žádná elektřina. No water. Žádná voda. We had one bathroom, one big bathtub, and water was always on. Byla tam jedna vana jako a voda byla neustále zapnutá. Because it ran only 1-2 hours in the day. Protože se tekla jenom hodinu 2. And what we catch, that's what we have. A to, co jsme se nám podařilo se zachytit, tak to jsme prostě měli. So water and electricity is difficult. Takže voda a elektřina byl opravdu problém. One time there was this big ghee lamp. Byla tam taková veliká ghee lampa. And it was not clean. A nebyla čistá. The Prabhupada said, Nicole, why is this not clean? Who has done this? A šel Prabhupada zavolal, proč ta lampa není čistá, kdo to udělal? I thought he should have said, who has not done this? Já jsem si říkala, proč neřekl, kdo to neudělal. Anyway, we have to go in front of Prabhupada and prostě jsme museli před Prabhupádou v každém případě. we don't know what to say, so we don't say anything. My jsme nevěděli, co říct, tak jsme nic neříkali. Because if you say something, it becomes worse. Takže když jsme něco řekli, tak to bylo horší. One time we were opening the deities at Shingar Arti. Jednou jsme otvírali oltář při Sringar Arati. And there were three petals of rose on the floor. A na zemi ležely tři květní lístky v té hůře. So Prabhupada said, why is it so dirty? A on Prabhupada řekl, proč je tam taková špína? And my husband went up and said, negligence? Oh, Prabhupada was so angry. A můj manžel přišel Negligence! a řekl jako nedbalost. Prabhupada se tak rozčílil, prostě, cože nedbalost? Not right. We should not say anything better. To nebylo dobrý nápad, prostě nic jsme neměli říkat radši nic. So always he would praise, whenever he would give the classes in Calcutta, he would praise the deity worship. Ale kdyby dal přednášku v Kalkutě, tak vždycky chválil to uctívání božstev. He said this deity worship is under the direction of Srimati Radharani.
A on říkal, toto uctívání božstev je pod přímým dohledem Šrimati Radharani. Sometimes he would start his class Shivigrahara Tanamityahana. A někdy začínal přednášku našem. And he would just praise the deity worship. A jenom prostě chválil to uctívání božstev. And so one time he, after Darshan Arti, he called us up, my husband and I. Jednou po Darshan Arati zavolal mě a mého manžela k sobě. And he said, thank you very much for the service. A řekl nám, děkuji vám velice za vaši službu. And when I went up, then I had this sari, it was full of holes, and I was trying to hide it from Prabhupada. A když jsem tak přišel, tak moje sády bylo celý děravý. Já jsem se snažila to nějak schovat před Prabhupádou. But Prabhupada saw it because after 4 days, the richest man in Calcutta took me to all the sari shops in Calcutta to buy saris. Ale Prabhupada si toho všimnul, protože za 4 dny mě ten nejbohatší člověk v Kalkatě vzal prostě jako, abych si nakoupila sády v obchodech. And ever since that day, people keep giving me saris. A od té doby mi lidi neustále dávali sády. One time in Calcutta, one sari shop owner called me, I'm giving you 20 saris. Jednou mě zavolal nějaký majitel prostě obchodu se sádím a řekl, já ti dávám 20 sádí. And it was good because Lakshmi Moni was in the temple with her 15 girls from her Gurukul. A bylo to dobře, protože tam byla Lakshmi Moni se svýma 15 dívkama z Gurukuly. So I gave 15 to them, I kept 5. Takže 15 jsem nedala a 5 jsem si nechala. And it happened more than once. The sari shop owner would call me and say, take. A tohoto se stalo víckrát, nejenom jednou, že mi zavolal ten majitel toho obchodu se sádím a řekl, přijď si prostě. So still it's happening to me. Stále se to ještě děje. I wish he would give me love of Krishna, you know. Já bych byla radši, kdyby dala lásku k Krishnovi. Krishna Prema. So anyway, yeah, so Prabhupada, also when I went to Bombay for visa, sometimes we had to go, Bombay was more favorable. Někdy jsem musela taky jezdit do Bombaye pro víza. Bombay to bylo jednodušší. So then I dressed Radharani one day, Prabhupada was there. Takže jednou jsem tam také oblékala Radharani a Prabhupada tam zrovna byl. And that day he said, oh, Radharani looks very beautiful today. A on řekl, Radharani vypadá dneska velice krásně. So he really appreciated our service. Takže opravdu jako si vážil naší služby. Also in Bombay, I went on a morning walk with Prabhupada. Tak já jsem tam šla jednou na tu ranní procházku se Prabhupádou. And I was a little late, I was running to catch up. A měla jsem trošku zpoždění, takže jsem běžela, abych je dohonila. So I caught up and Prabhupada stopped talking, stopped walking, turned to me, Hare Krishna. Takže jsem ji konečně dohonila a šel Prabhupada přestal mluvit a zastavil se, otočil se a řekl Hare Krishna. So I thought, you know, who am I? I'm just one among thousands. Já jsem si říkala, kdo jsem já, jako jenom 1 z 1000. But still he had the time to stop and acknowledge me. Ale přesto on si udělal čas, aby se prostě otočil, zastavil a jako pozdravil mě. So we felt very much loved by Srila Prabhupada. My jsme cítili, že Prabhupada velice milovaný. But he was doing much more than me. Ale on dělal mnohem více než my. He traveled more, he wrote more, he spoke more, everything he did more. On cestoval víc, psal víc, prostě mluvil víc, všecko, co dělal, tak dělal toho víc. He even walked faster. Dokonce i když šel rychleji. In the morning walk, I was trying to figure out, you know, I'm 25, he's 75. How is he walking so fast? And I'm tired. Já jsem si říkala, prostě, jak je to možné, jako mě 25, je 75 a prostě on jde rychleji a, prostě, a já jsem unavená. And when he was giving class, I was looking and I was trying to figure out, is he here? Is he somewhere else? You know, looked like from some other dimension. A když mu dával přednášku, tak jsem na něj koukala a řekla jsem, je tady nebo je někde jinde, vypadalo, jak byl v jiné dimenzi. Kind of like a movie film. Jako když se díváte na film. So we were very, watching him, we were so excited to watch him, we couldn't stop. My jsme ho prostě neustále sledovali, byli jsme z toho úplně prostě na větě. Neustále jsme ho pozorovali. Yeah, his every move was so different. Každý jeho pohyb byl úplně jiný. One time, somebody took a video movie of Prabhupada giving a class. Jednou někdo natočil Prabhupádu, jak dával přednášku.
They showed it to a dance teacher in South India. A ukázali to nějakému učiteli tance v Jižní Indii. He showed it to his students. A ten to ukázal svým studentům. He said, you watch this video. Dívejte se na tohoto video. In 30 minutes, this man has gone through all the mudras. A 30 minut, jak tady ten člověk prošel všemi mudrami. With the eyes, with the mouth, with the hands. He was doing all the mudras that they learn in dance. On prostě dělal všechny ty mudry očima, obočím, pusou, rukama, které prostě oni se učili jako při tom tanci. So Prabhupada could do everything. Takže Srila Prabhupada dokázal všechno. And so we are very grateful to Srila Prabhupada. Takže my jsme Srila Prabhupada velice vděční. For giving us this opportunity to make our life perfect. Za to, že nám dává tu možnost zdokonalit své životy. If we just follow him, then all our desires will be fulfilled. Jenom když ho následujeme, tak všechny naše touhy se naplní. Do you have any questions? Máte nějaké otázky, komentáře? Okay. Yes, my mind's just more technical question. Uh-huh. You spoke that you joined temple in Boston, if I'm right. So is this the same temple which is in Boston right now, or is this a different location? It's different. I have not seen the new temple. On se ptá, jestli ten chrám Bostonu, kde Narayani Devi se přidala k hnutí, tak jestli to ten stejný jako je teď. A ona říkala, že ne, že teďka je to někde jinde. But I heard it's in a much better location and they have a restaurant as well. Ale slyšela jsem, že je to daleko lepší prostě jako místo a jako restauraci. Yes. I would like to ask you what is your most favorite or more important quality of Srila Prabhupada? What like for you is what struck you most? Well, actually, my favorite thing of Prabhupada is his books. Já jsem se ptala, jaká je, jakoby, co na Prabhupádovi pro Narayani Devi jako nejvíc, prostě nejdůležitější, nebo tak. A ona říkala, že knížky, to je pro mě to hlavní. Because most of the time, Prabhupada was away. He was traveling somewhere. Protože většinu času byl Prabhupada pryč, někde cestoval. And before I joined, I had his books. A předtím, než jsem se přidala k hnutí, tak jsem měla jeho knihy. And when he was here, I had his books, and they were the same as he. A když tady byl, tak jsem měla jeho knihy a on je stejný jako on. Now after he left, I still have him and his books. A potom, co odešel, tak mám stále jeho v podobě jeho knih. So I feel like by reading his books, I can be with him always. Takže já cítím, že když mohu číst jeho knihy, tak jsem neustále s ním. So I would have to say that's my favorite quality, that he left himself for us, for everyone. Takže to je pro mě jako ta jeho hlavní jakoby vlastnost, prostě, že jako tady nechal v těch knihách sebe pro každé, pro nás všechny. For us in 10,000 years. Pro nás a pro těch 10 000 dalších let. They can have Srila Prabhupada also. Oni můžou mít taky Srilu Prabhupádu. And that is the solace. A to je prostě utěcha. Yes. When I hear your memories and the memories of all of your good brothers and good sisters, so it strikes me how dedicated all of his disciples, I mean most or all of his disciples were and are still. And in my mind comes the question, what's the reason that not all, but many of the second and third generation, we are not that dedicated. I can see in my life that, when I hear your descriptions that I wouldn't be able even half of it, the dedication. What do you think is the reason that the next generations are not able to dedicate their lives so fully as you did? Že když poslouchám vzpomínky Mataji a ostatní jejich duchovních bratrů a sester o jejich odevzdání, co všechno podstoupili během té doby se Srilou Prabhupádou, tak
taková otázka vyvstává, proč ty další generace, druhá, třetí generace není schopná se tak odevzdat a udělat takový úsilí pro Srilu Prabhupádu a jeho hnutí, jako oni to udělali. Well, one reason is that we had no choice. To jsme neměli na vybranou. You have choice. Now you can live outside, inside. We didn't have that choice. Teď máte jako na vybranou, prostě můžete být jako uvnitř, jako žít v chrámu nebo venku, prostě my jsme neměli tohoto možnost. So if in the temple means you have to give everything. A když jste v chrámu, tak prostě to znamenalo, že musíte dát všecko. We didn't have separate money. Neměli jsme prostě žádný jako svoje peníze. So it's a time, place and circumstance, I would say. Takže já bych řekla, že to je prostě kvůli času, místu a okolnostem. I think dedication is still there, but it's just manifesting in a different way. Já si myslím, že pořád jako to odevzdání tam je, ale prostě manifestuje se jiným způsobem. As we were really not a part of society. My jsme opravdu jako nebyli součástí společnosti. But now our same, my God brothers, they are living in outside in a different way, but I think they are still as dedicated. Jako třeba moji duchovní bratři, oni třeba prostě žijí jako venku a jako jiným způsobem, ale myslím si, že jsou pořád jakoby prostě odevzdaní. Like my God brother Anutama, who is in charge of communications. Jako třeba můj duchovní bratr Anutama, který má na starosti komunikaci, jako já prostě komunikaci. He lives outside, but now he's giving classes in the White House in America. On žije venku, ale teďka dává přednášky prostě v Bílém domě v Americe. And so it is still going on in the same way. Takže to pořád jako prostě jde dál, jako stejným způsobem. And I see the second generation is also very dedicated. A vidím, že ta druhá generace je také velice odevzdaná. The Indraduna Maharaj's Polish tour. Třeba ten polský turné Indraduna Maharáže. They're going on Harinam whole day and then night they do this big program. Celý den dělají Harinam, pak večer dělají ten velký program. And that is second generation. A to je druhá generace. In Toronto also, now the second generation is in charge of the temple. They do Rath Yatras, everything. Také v Torontu tam prostě druhá generace dělá prostě všechno, dělají mají na starosti chrám a Ratha Yatru, všechno dělají. It's just in a different way, that's all. Je to jenom prostě jiným způsobem, to je celé. We were like hippies, so we could live anywhere, any place. My jsme byli hippíci, takže jsme mohli žít kdekoliv, jakkoliv. It was an adventure. Bylo to takové dobrodružství. Going to India, sleeping on the 18 years, I was on the floor. No, prostě je do Indie 18 let jsem žil. Until I got pregnant, then I couldn't get off the floor. We had to find a bed. A když jsem otěhotněla, nemohla jsem se z té podlahy zvednout, tak prostě jsem musela sehnat postel. So we found one broken bed with 3 legs. Jsme našli nějakou postel rozbitou před 3 nohama. Put some bricks under the third. Dali jsme tam cihly prostě pod tu čtvrtou nohu. Yeah. So it was, that was what to do. That was life. Tak co dělat, takhle to prostě bylo. But we just felt, other people are working hard for money. We are working hard for Krishna, and everybody is suffering. We are suffering, they are suffering, we are suffering for Krishna. My jsme si říkali, prostě jako, oni prostě pracují jako prostě tvrdě a my pracujeme prostě pro Krishnu tvrdě a všichni trpíme, prostě oni trpí jako prostě pro sebe a my trpíme pro Krishnu. But it's better to do voluntary austerity because otherwise Krishna will force you. Ale to odříkání dobrovolně, protože jinak Krishna vás donutí. Like if suppose you're in Vrindavan and you want to eat. Jako například, když se na Harinam chcete jíst. And you see some very nice looking fried samosas. A vidíte nějakou krásně usmaženou samózu. But you cannot, if you eat them, you will be very sick. A když jim se sníte, tak budete nemocní. So you have to do voluntary austerity in India. Takže v Indii musíte dělat takové dobrovolné odříkání. Otherwise you will be forced to fast. Jinak budete přinucení, jako from everything. Od všeho. So it's better, what I learned is it's good to do voluntary austerity. Takže to jsem naučila je, že dělat prostě dobrovolné odříkání. But especially when you get older, it doesn't mean your living conditions should be austere. Ale zvlášť jako když jste starší, tak to neznamená, že musí ty vaše životní podmínky prostě být jako odříkavé. That means you chant more Hare Krishna, you preach. This is your austerity. To znamená, že zpíváte Hare Krishna a kážete a to je vaše odříkání.
Try to preach to someone every day. Snažte se každý den někomu kázat. So that is our austerity. Takže to je naše odříkání. Is any other? Ještě něco, další otázka? Yesterday you mentioned that entering or visiting Vrindavan, we should avoid the Loy Bazaar shopping. That's true. And at the same time, I'm so unfortunate because our service with my wife, Yeah. we do the from morning till evening, you know, our Loy Bazaar parikrama. Unfortunately, so what to do? What would you advise us? You know, we have to do it's our service, but still we are not satisfied with that. Yeah. Okay. Že jak jsem včera jsem mluvila o tom, že bychom neměli jako právě před vstupu do Vrindávánu dělat takový ten Loy Bazaar shopping, prostě na neštěstí máme službu prostě s mým manželkou, že musíme prostě dělat ten Loy Bazaar parikram. Je to prostě naše služba, tak, ale co dělat, nejsme jako s tím spokojení a co dělat? So there's two things you can do. Dvě věci můžete dělat. Before you go to Loy Bazaar, we have a very nice morning program. Než jdete na Loy Bazaar, tak musíte mít velice pěkný ranní program. You try to chant very attentively. Snažte se zpívat velice pozorně. And while you're in Loy Bazaar, you might be able to visit a few temples, because there's two at least close to Loy Bazaar. A přitom, když jste na Loy Bazaaru, tak můžete navštívit nějaké chrámy, nebo jsou třeba dva a jsou blízko. Radha Damodar and Shama Sundar are right off Loy Bazaar. Radha Damodar a Radha Shama Sundar jsou hned vedle Loy Bazaaru. And Damodar is the place where Prabhupada was staying. A Radha Damodar je místo, kde žil Srila Prabhupada. And Jamuna is also there. It depends what time of year you come, that you can bathe or not bathe. A je tam také Jamuna, záleží na tom, které části roku tam přijíždíte, jestli se můžete nebo nemůžete koupat. If you come July, August, September, it's nice to bathe in Jamuna. Červenec, srpen, září je pěkný jako na koupání. Because Jamuna is full Protože je plná. and clean and nice. Čistá a pěkná. You can go. Můžete tam jít. Other times of the year it's more difficult. Ostatní jako části roku, tak to je těžší. You can go, but it's not so close to Loy Bazaar. Je to, jako můžete tam jít, ale je to tak blízko, Loy Bazaaru. Near one Jagannath temple, then you can bathe. Kousek od Jagannatha chrámu už se můžete koupat. Otherwise, you can just very close to Loy Bazaar, Kishilat. A nebo můžete koupat se blízko u Loy Bazaaru Keshigat. You can bathe there or take the boat across. Můžete se tam vykoupat nebo si vzít loďku a přeplout na druhou stranu. And in the middle of your shopping, just go have your Jamuna bath. Uprostřed vašeho nakupování můžete si dát svoji koupel v Jamuně. Because sometimes you don't have to be at the place. You can, they're busy, and then you can just go off and come back. Takže někdy prostě tam nemusíte jako být přímo, jako, že můžete jenom se odejít a se vrátit. So Vrindavan is nice like that. Takže Vrindavan je takový pěkný. There are many temples near Loy Bazaar. Kousek od Loy Bazaaru je spousta chrámů. You should find out Měli to which temples you can see. Měli byste zjistit, které chrámy můžete vidět. And then if you have 20 minutes, you go, come back. Když máte třeba 20 minut, tak můžete prostě jako odejít, jako jít dát šant, modlit se, se vrátit. Because I think it doesn't open till 10 o'clock. Já myslím, že neotvírají do 10. All right. Any other questions? Ještě nějaké otázky? Yes? Chtěla zeptat, jak osvět Krishnu s láskou a radostí. Jak bylo s uctíváním božstev, že říkala na to, že jak s radostí uctívat božstev, jako říkáte z těch 5 nebo 6. She's asking how when you spoke about worship of deities, how to worship deities with love and devotion. What you said those 6 principles. How to worship the love and devotion? Well, whatever you do, try to be very conscious. Cokoliv děláš, tak dělej velice vědomě. Don't just do with your body, do with your mind also. Nedělej to jenom tělem, ale také And words. A slovy. So you can say to them, Když jim zpívat, also, I used to do, I have to watch the deities morning till night.
Já jsem jako sledovala jako od božstva od rána do večera. So I would sing bhajans to them Tak jsem zpívala bhajany and memorize Bhagavad Gita verses a naučila jsem se verše z Bhagavad Gity and say to them. a říkala jsem jim je. And nighttime, Jananivas, he does something very nice. A večer vždycky Jananivas dělá něco moc pěkného. Before the deity sleep, he reads Krishna book to them. Předtím, než jdou božstva spánku, čte Krishna knížku. We used to do it with all the devotees and drink milk every night. My jsme to dělali každý večer se všemi oddanými a pili jsme mléko. So if the devotees don't do, you can do it. Of course, you have nice kirtan, I think, yes? Že, sometimes. že když si to třeba oddaný nedělají, tak můžete to dělat sami. So if there's no kirtan, then you can do something. Když není kirtan, tak můžeš dělat něco sami. Any other questions? Ještě nějaké otázky? Okay, I'll go to Shiva. Hare Krishna. Hare Krishna. Hare